Nevím, jak dlouho už tu bloudím, ale co na tom? Nejdřív jsem šel podle žlutý turistický značky, ale ta se mi pak někam ztratila. Kašlu na ní. Jauvejs, au, nechte mě, včely blbý. Snad se trefím. Au, jau vás! Vás to ještě pořád baví, au! Ježkovi oči, kde jste se tu vzala? Inu, jsem kouzelná babička. To už jsem někde slyšel. Co tě nemám, ládenče? S pravdou ven, kde je talíř? Jaký talíř? A už je to tady, zapíráte. Vůbec nevím, o čem to mluvíš. Ale samozřejmě, že víte. Přece létající talíř.
jak já bych přišla k takovému instrumentu? To nám povíte na stanici. No, snad nebude tak zlé. Obávám se, že bude. Kolaborace s vetřelci je vážná věc. Měj rozum, jistě nejsi takový pedant. To nejsem. Domluvit se se mnou dá. Jsme přece lidi, no ne? Mohla bych tě obdarovat kouzelnou bylinou, která ti jistě pomůže. Výborně, jsem s ní. No nic. Já pomalu půjdu. Ale kam pak byste chodila? Musím vás přece ještě zatknout. Babičko, babičko! Skoro to vypadá, jako by tu ze země trčela křídová skalka, ale to je nesmysl. Babi, co ty tady děláš? Jo, buď zdrav, pan Krácku, ale to víš, šla jsem náhodou okolo. Nevěřte jí. Vlastně jsem tady na návštěvě. Ona lže. Totiž ztratila jsem se v lese. To není pravda. Dobře, řeknu ti to. Jsem náměsíčná a... Lže! Ticho budeš. Tak dobře, já ti to teda povím. Ty jsi ten únosce, po kterým celou dobu pátrám. Udivuješ mě, hochu, kde se v tobě najednou bere tolik bystrosti? Tomu nevěřím. To nemůže být pravda. Už je to tak. Ale proč? Nože já ti tedy vysvětlím. Pamatuješ na tetu Olgu? Ne. Ale pamatuješ, to byla přece ta, jak tě jako malýho furt štípala do tváří. Jo, tahle. Když před mnoha lety tak náhle zmizela, řekla jsem ti, že odjela do cizí. To sedí. Neodjela. Jak to? Ve skutečnosti jí zabili dvě malí děti. Jakže? Dva malí usmolený parchanti. Strčili do pece a upekli jako králíka. Počkej. To přece mluvíš o té aféře před lety, jak ta kanibalka chytala malý děcka a vykrmovala je, dokud nešli na pekáč. Správně, pan Krácku. Tak
kanibalka to byla teta Olga? Teta Olga byla kanibalka? Už je to tak, máme to v rodině. Ale i kdyby to všechno byla pravda, co s tím máš společného ty? Olga byla přece moje sestra, je mojí povinností ji pomstit. Dobře, ale proč se mstíš na nevinných lidech? Co pak ty to tupče nechápeš? Tohle jsou přece ty děti, celý život jim jdu po krku a teď tyhle dny nadešlo moje triumfální vítězství. Tak proto jsme se v mládí tolik stěhovali. Jistě, nadešla chvíle pomsty. Je mi líto, ale musím tě zatknout. Čeká tě prokurátor, babi. Pozor, má zbraň. Je mi líto, hochu, ale není s tebou rozumná řeč. Marš do pece! Ale babi, snad bys mě nechtěla taky upít. Jsem tvůj vnuk. Dobře, můžeš si vybrat. Kolko nebo pec? Pro vás. Ty jsi chtěl vždycky nějaký výjimky. Buď teda o té dobroty, aspoň teď si vyber to, co ti nabízím. Ale já bych chtěl pro vás. Bez odmlouvání. Kulku. Babi, pro boha, ty jsi po mně střelila. Tebe to nebolí? Ne, tak mě napadá, trefila jsi mě vůbec? Asi ne, zkusím to znova. Ne, vyberu si jinou smrt, pec. Jak chceš, tak si tam pěkně vlez. No co se ti zase nezdá? Mně je trapný o tom mluvit, zvlášť když v tom máme takovou rodinnou tradici, ale já jaksi nevím, jak se do takový pece leze. To snad není pravda. Člověk, aby těm mladým všecko ukazoval, takhle se leze do pece, ty ňoumo. Tak co, už jsi to pochopil? Myslím, že už začínám rozumět. Jen pořád nechápu, jak se tam mám vejít. Tak znova, dívej se pozorně. Tak co, už jsi to pochopil? Ne. Tak znova, dívej se pozorně. Tak co? Myslím, jen pořád. Tak snova. Tak co? Ne. Tak co? Honem, pomozte mi otevřít ty mříže, než to tu vyletí do povětří. Tak to bysme měli. Teď mě napadá, kde je vůbec váš bratr? Nikde jsem ho tam neviděl. Cože? Vy to opravdu nevíte? Co? Bratr šel na pekáč před 3 dny. Ta odporná čarodějnice z něj udělala kotletky na hrášku. Cože? Kotlety na hrášku? Kotlety na hrášku? Co je vám? Kotlety. Kotlety na hrášku! Jak jsem řekla, kotletky na hrášku. Před 3 dnama jsem měl k večeři kotlety na hrášku! Ne.